Takže ahoj, tady Bastra z knihy Koušou, vítám vás u našeho videa. Asi podle nůžek a podle balíčku pochopíte, že se jedná o unboxing, protože mi přišly tři takovýhle pěkný balíčky, tak se jdeme podívat se uvnitř. Trošku mi to padá dneska, protože sedím na míči a jsem unavená. Tak, co vám ukážu, jsem si vybrala z balíčku. Za prvý je to krásná, nádherná knížka Dívka se sněhem ve vlasech, která je od nakladatelství Galatea. Tu jsem dostala na recenzi od portálu Severský detektivky a tímto ještě jednou děkuju panu Nahodilovi, který je naprosto uchvatný a dal mi vybrat. A tuhle knížku jsem viděla už u pár lidí recenzi a byla docela dobrá a navíc ta obálka naprosto nádherná, navíc je to detektivka, takže prostě co jiného bych si mohla já vybrat. Čo? Tak tu dám úplně nádhernou knížku, všechno jinak od nakladatelství Domino, kterou jsem dostala na recenzi. Já vím, že jsem slibovala, že mám jenom jeden až dvě knížky na recenzi, ale nějak jako se to jak si minulo učí. Kdo by odolal, že? Tohle nádherná knížka, má to být humorní a já od toho očekávám něco ve stylu prostě pana Kaplana, Saturnina, teďka čtu vlastně muž jménem Ove a prostě to je takový ten laskavý humor, já od toho čekám to samý, takže doufám, že nebudu zklamaná, protože ta knížka mě opravdu strašně láká. A pak tady mám nádhernou knížku Grace, knižna monacká, kterou jsem vyhrála u Vrony. Teď nevím, jak se ten blok jmenuje. Nemůžu si pomoct, knižní novinky, myslím. A
ta knížka je naprosto krásná a ještě jsem toho měla krásný vzkaz od Vrony, takže ještě jednou moc děkuji za výhru, jsem strašně ráda a na knížku se těším, že bych docela ráda viděla i film, tak koukám, že se trošku bouchla. Takže to je asi všechno. Tak. Moc vám děkuji, že jste mě vyslechli. Já jsem toho moc nemluvila dneska, ale to mě ani nevadí, protože jsem měla trošku z cesty dodělala, jsem hodně náročný úkol do školy, já jsem trošku duševně vyčerpaná, kdo studuje a pracuje zároveň, tak mě asi pochopí. Takže se mějte hezky, užijte si krásný den a doufám, že zase někdy se uvidíme. Ahoj!